pohledy. Jako první říkám z nímuž, bez něhož by to nešlo. Pilný jako čelička, číslo 90, Martin Dočeká. Playoff je vždy na správném místě. Číslo 20. Hinek Zohar! Bratrské Bohunice se v hokejových klubech vyskytují velmi zřídka. Brněnská Kometa je Jukov. 97. Radim Zohar! Hokejová Kometa v Brněnice je zároveň vydává šanci mladých hráčů. Tím pak mohou bojovat o své místo na slunci. Číslo 8. Filip Král! Norské sezóně přišel za minutu 12. Z Chorvatska se přesunul do Brna. Byl s námi v první obrané dvojici a byl velmi důležitý. 36. Kuba Krejčí! O mladí, kteří bojují o to, aby byli součástí mistrovského týmu. 62. Dalibil Mikiska. Předevskou signálu přišel k nám. Základní část hledal pár excellence. Bohužel, v jednom z posledních zápasů přišlo zranění. I takový je život hokejisty. Těšíme se na něj. 77. Honza Štencel. Pak tento útočník mezi ně bez zesporu patří. 53. Vojta Němec! Právě naopak o krátkou dobu v brněnském týmu pobývá. Nicméně se zabydlel a playoff odehrál famózně. 64. Tomáš Vrtej! Že v novém ročníku Extraligy budeme mít v našem týmu jednu jedinou novou tvář. Dámy a pánové, 19. Lukáš Nahodil! Jestliže bychom měli vyjmenovat základní stavební kámen mistrovského titulu, pak dámy a pánové, nemůžeme nikdo jiný.
svého dílu, ale on stále tam není nová tvář. V Brně našel svůj druhý domov. My ho vítáme a jsme rádi. 23, Tomáš Svoboda! Nejvíce součástí brněnského dílu je už, který je osmělý kanadsko-americkou NHL, ruskou KHL a nosí číslo 81. Tomáš Vítor! Žádného štouku. Dámy a pánové, sympatiák pán excellence 24, Michal Kulašin! Vždycky se posuneme dál, pokud jste jí neustále dál, dobrou náladu. Vždy usmívavý, pohodlný, prostě pohodář. 63, Ondra Jarek! Bez kterého bychom si brněnskou kometu rozhodně nemohli představit. 71 vše uzavírá Tomáš Malec! Asistentní nebo trenéři brněnského týmu Kamil Pokorný, Petr Hatěn a Jirka Faráček. To je dnes hostující tým, který je přijal Martina Laváta. Jako první přichází odchovanec brněnské komety. V roce 2015 byl draftován jako 15. pořadí týmem Boston Bruins. Na svoji šanci v NHL netrpělivě čeká. Takže ve válce 67 Kuba Zbařil! Další jako 18-letý nastoupil za kometu. Poté se rozletěl do světa. Působil celkem 15 soutěží, stihl i 25 zápasů NHL v dresu Atlanty a Boston. 13. Zdeněk Blatný! V roce 2012 byl draftován v prvním kole jako 17. v pořadí týmem San Jose Sharks. Zahrál si na třech mistrovství světa a v NHL už stihl víc než 250 zápasů. 48. Tomáš Hertl! Další však Havala začínal s hokejem na Severní Moravě. V roce 2011 byl draftován Tampou. Za posledních 5 sezon NHL dokázal nasbírat víc než 300 zápasů. 18. Ondřej Pák! Zápasuje odchovancem kladenského hokeje. V roce 2006 byl draftován jako 10. v pořadí Floridou. Odehrál dvě mistrovství světa, světový pohár i olympiádu Soči. V NHL má více než 650 zápasů. Je držitelem Stanley Cupu s Chicago. 67. Michal Kolík! Šestou sezónu. První tři kresu Tampy, letos třetí ve Filadelfii. Hrál na olympiádě Soči, poslední mistrovství světa a NHL na pořadí na Nastavující muž si zahrál na dvou mistrovství světa. S hodou okolností obě byly zlaté. NHL působil 11 let v Olympiádě z Ottawy a Buffalo. V sezóně 2009 a 10 hrál za brněnskou kometu. V současnosti trenér extraligového Třince Vašek Varaďa.
Jedním z nejlepších světa vydělil zlato. Florida je jeho devátým působištěm NHL. Víc než 1000 zápasů. Dámy a pánové, 17. Radim Hrbata. Je členem síně slávy českého hokeje. Hrál na 12 mistrovství světa, má 5 zlatých a 1 stříbrnou, má rok z olympiády v Turíně. Draftová Edmontem, ale nikdy za něj nehrál. Ten má L obléka v jedné spolupusu. Víc než 550 zápasů. Odehrál téměř 800 zápasů v 5 klubech. Číslo 4. Zbyněk Michálek. Velmi známý obránce. Hrál na 3 olympiádách, jednom světné pohár a 6 mistrovství světa. Prohrál finále Stanley Cupu NHL, nastřelil více jak 850 zápasů. Číslo 11. Marek Žilický. Odchytal tam 94 zápasů a bronz s mistrovstvím světa a věříme, že před sebou bohatou a zdárnou kariéru. 34. Petr Mrázek. Následující hoče při účastí na mistrovství světa přetavil ve dva tituly světového šampiona. Hrál na světové poháru olympiádě v Turíně. NHL oblékal dres 6 klubů. Odehrál více jak 1100 zápasů. 20. Vašek Prospal. Tento muž je snad prolinek, když řeknu, že ze všech hráčů hlavu